Ah, t'as dit tout, tout, non, et tout de spout, miello. Allez, tout les vagues. No, trošku ještě zasnem, ještě tu není dost temno. Zhasni, pičo! Ještě tady to pošlení. Dobrý. Jsi spokojený. Pani profesor... Pane profesore, nemyslím si, že je moudré, že jste chlapce dal do rukou Hagrida. Profesorko, myslím si, že je to velmi moudrý. Hagridovi věřím víc než vám. Takže si myslím, že to moudrá věc je. Cože? Vy mi věříte míň než němu? Ano, věřím, věřím mu víc než vám. A jako proč? No, paní profesorko, o tom si popovídáme někdy jindy. Každou chvíli už jede. Pane profesore, mám toho chlapce. Bude z něj velký čaroděj. Ano, to máte pravdu, paní profesorko. Bude z něj velmi velký čaroděj. Ten největší. Bude to ten největší kryplosaurus v celém vesmíru. Hagrid je nebůl za 11 let. Uvidíme. A ukáže vám něco, co jsme ještě neviděli. There once was a boy named Harry, destined to be a star. His parents were killed by Voldemort, who gave him a lightning scar. Yo, Harry, you a wizard? Harry goes to Hogwarts, he meets Ron and Hermione. McGonagall requires he play for Gryffindor. Draco is a daddy's boy, Quirrell becomes unemployed. The Sorcerer's Stone is destroyed by Dumbledore. Víš proč? Neděle super. Víš proč? Protože nechodí pošta. Ano, správně. Nechodí pošta, takže bude klid. Žádná pošta, jenom klídek. O, co to? Se zeptal? Jak se dostanu na nástupiště 9 a 3 čtvrtě? Přímo tady to musí. Okay. Můžu si k tobě sednout? Protože všude je zabral. Jo, můžeš. Já jsem Ron Lízni a do City. Harry Potter. Hovno! To jsi ty? Ty jsi přežil ten magický guláš? Co, o čem mluvíš? To, co máš na hlavě? Jo, to mám od vařečky. No, ty jsi milákové, nějaké sladkosti. Mám svoje. Takže ne. No, myslím, všechno jsem bohatý. Já jsem Hermiona Grangerová a ty seš... Já jsem Ron Lízni. No, tak těší mě. A ty musíš být velice chytrý. Za malou chvíli už budem v Bradavicích a ty máš tady špínu na nose. První Hermiona Grangerová. Ta je mrdá na hlavu. A tě do rebelvíru. Zbiozel. Další Weasley. No tak to vím, co s tebou. Nebelvír. Harry Potter. Jo, máme ho. No po zabití trola ještě jich do těch větších sraček. No to jsem naprosto uchvácený. Ještě že Ron a Hermione zůstali nahoře. Harry Potter. Znova se vidím. Magický guláš. Trošku ti to zapálím. Štětě, který máš v kapse a společně dobijeme celý svět.
Nikdy ti nedám ten kámen. Zabij ho! Tady máš, zmrde. Ne. Ne. Vánoce? Je. O, Harry, rád tě vidím, že jsi v pořádku. O, koukám, že tady máš hodně sladkostí. To já jsem naposledy měl před 150 lety. A kolik vám je vlastně? No, mě je tak až 200, takže... No, sám vidíš, kolik mám fousů a ještě mi budou přibývat, takže... No, můžu konstatovat, že je mi fakt hodně. Nikolas Flame, co bude s ním? Ten si svoje věci stihne dát do pořádku. Takže o něj se nemusíš bát. Neboj se o ní, chlapče, hlavě, že jsi v pořádku. A pozor na Rona, je to pěkný debil. A taky na Hermionu, ale ta je chytrá aspoň. No, chlapče, já to už lívuju. O, tady jsou ty bombony, který chutná jak králičí krev a hovno z jednorožce. Že bych ti jeden dal? Nebudeš se zlobit? No, asi ne. No, dobře, asi jeden tam. Co to bude? Králičí krev. Tu jsem naposledy měl, když jsem tahal ještě 200 na mrtvolu. No, to už jsou časy dávné. There once was a boy named Harry, destined to be a star. His parents were killed by Voldemort, who gave him a lightning scar. Yo, Harry, you a wizard. Harry goes to Hogwarts, he meets Ron and Hermione. McGonagall requires he play for Gryffindor. Draco is a daddy's boy, Quirrell becomes unemployed. The sorcerer's son is destroyed by Dumbledore.